Haleluja. Bůh je dokonalý, dál schopnost být celý život šťastný. Dal mu schopnost žít život, který je pro ostatní lidi velkou reklamou na nebe. Velkou reklamou na dobrý život, který ale není postavený na principech, na zásluhách, na lidské dobrotě, ale který je postavený na boží milosti a lidské vděčnosti za to, co Bůh všechno pro člověka připravil. Bůh je nekonečně nádherný a on doplňuje lidské nedostatky. Ježíš přišel, ne aby odsoudil tento svět, což by šlo velmi lehce, dokonce i tvůj život by byl úplně lehce odsouditelný. Udělal jste někdo z vás, včetně mě, nějakou chybu v životě? Ano, jsme lidé. Haleluja. Ale Bůh nepřišel odsoudit tvůj život. Na to jsou jiní. Ale Bůh přišel, aby tvůj život byl zachráněn. Bible říká, že Ježíš přišel, aby spasen byl svět skrze něj. A já ti něco prozradím. Ty jsi byl ztracen ve svých vinách a hříších a nebylo pro tebe žádné naděje, ale Ježíš si pro tebe přišel, aby tě zachránil. To je náš Ježíš, to je náš nádherný Ježíš, to je spasitel a to je ten, který pro tebe vydobil vítězství. Ježíš nepřišel, aby odsoudil, ale aby zachránil a svět, to znamená mimo jiné, Ty, to je jméno, které je schováno v té množině svět. To je 6,5 miliardy lidí. A to jsou ti lidé, kteří žili před námi a to jsou ti lidé, kteří budou žít po nás, jestli nepřijde vytržení dříve, než haleluja se další generace tady narodí. Bůh přišel zachránit svět a on zachránil tebe. A já ti něco prozradím. Zachráněný člověk má schopnost pomoct, aby další lidé byli zachráněni. Aby dalším lidem bylo pomoženo. Aby další lidé měli zjevení o tom, že Ježíš nepřišel odsoudit, ale zachránit. Haleluja. Nezachráněný člověk, on se sám topí. On je sám ztracený. On je sám beznadějné situaci. Ale zachráněný člověk, to je člověk, který dokáže pomoct dalším lidem. A víš, co je nádherné? Že ty víš, kdo tě zachránil. Ty víš, kdo tě zachránil. Je to právě Ježíš, kdo tě zachránil. Můžeš si sednout. Kdy stát? A ty máš jasno v tom, že marná je pomoc lidská. Když ty lidem pomáháš, ty lidem ukazuješ, že jsi dobrý člověk a dá se to projevit různými způsoby. Ale Bůh zachraňuje. Takže člověk je skutečně zachráněn pro věčnost a i pro život tady na zemi. Haleluja. Ježíš přišel člověka vykoupit ze smrti, z té věčné odluky od Boha, od boží dobroty. Víš, bez lásky se nedá žít. A ďábel se rozhodl, že on bude žít ze své pýchy a že nepotřebuje boží lásku. On jako stvoření se rozhodl, že bude žít ze svých skutků, a že mu budou všichni tleskat a že vůbec nepotřebuje lásku. Víš, on se chtěl stát vyšším, než je láska, jenomže nic vyššího, než láska není. Takže on si pořádně namlel a teď on ve svém životě nemá jednu věc, která je nejvyšší a to je boží láska. On vůbec nechápe Boha, haleluja, protože on nechápe lásku, protože se od ní vědomě oddělil. On zkrátka řekl lásce ne.
A proto je tam, kde je. Proto je poražený. Proto je naprosto podlej a je nevyzpytatelný pro lidi, kteří neznají Boha, ale pro nás jeho myšlení nejsou neznámá. Haleluja. On jenom manipuluje, tlačí, lže a chce vraždit, ale nemůže zavraždit nikoho, kdo se nenechá. Haleluja. On je poražený nepřítel. A on to přepísk s tím, že si myslel, že může žít bez boží lásky a on se sám rozhodl, že půjde pryč z boží přítomnosti a peklo je místo bez boží lásky. A tam je ďábel, který se rozhodl proti ní a ty démoni, ale zatím, haleluja, tady nějakým způsobem operují, ale jejich věčnost bude na místě bez boží lásky, to znamená na místě naprosté marnosti, protože bez boží lásky je ve vesmíru pouze a pouze marnost, protože stvoření bylo stvořeno proto, aby ono žilo pro Boha, který je láska. Víš, lidé, kteří říkají, Boha nepotřebuji, oni říkají, lásku nepotřebuji a pak chodí a hledají ženský, aby je někdo miloval a chlapi hledají zase, a ženský hledají chlapi, aby se měli rádi a když jim to nevychází, jak si koupí hezký mobilní telefon a pokoušej se pusinkovat s tím telefonem nebo se svým autíčkem nebo se svým koníčkem. Víš, všichni hledají lásku, ale ta láska skutečná je Bůh. A bez lásky se nedá žít. Podívej se na ďábla, jak skončil. Byl vykopnutý z nebe a je poražený. A jenom okolo sebe kope v té poslední křeči. A my se o něj vůbec nezajímáme. Ani ho nelitujeme, protože to bylo jeho dobrovolné rozhodnutí. On to zkrátka přepísk a pícha předchází pád. A on padnul. A úplně každý člověk potřebuje být milován. Někteří lidé říkají, každý člověk musí milovat. To je nelidský úkol, to nezvládneš, to vůbec nejde. Víš, můžu na tebe, na tadyhle, můžu na Danku naložit břemeno a musíš každýho milovat. I když ti řekne něco, třeba ti řekne, už mlč. A ty jsi zrovna měla rozvyprávěný příběh, tak tě to může zranit. Ale když na ní naložím břemeno, že musí každý ho milovat, ona bude dřít a unaví to a pak nakonec kolabuje. Když na jakýhokoliv člověka naložím břemeno, že musí každý ho milovat, tak ten člověk to nezvládne. Protože my máme dobrého Boha. A všechno to postaveno na tom, že on miluje nás. Že my jsme milovaní děti. Že on nás naprosto miluje. A on, ale ve své veliké lásce, nedokáže nic jiného, než nás milovat. A jestli ty jsi milovaný, otevřel ses proto, nejsi jako ďábel, který to nechce, který se o toho oddělil. Tak ty jsi milovaný a víš, co je to nejjednodušší pro milovaného člověka? Dělat? Milovat. Víš, není to tak, že ty musíš milovat, aby Bůh tě miloval. Ne, ty se nech milovat Bohem a pak miluješ všechny a je to pro tebe součástí tvé nové přirozenosti. Zkrátka, nemůžeš si pomoct. Odpouštíš rychle, modlíš se za ty, kteří tě proklínají. Jsi člověk, který v sobě má Boha, který je nastartovaný, který je živý a to by je, pro tebe je jednoduché milovat své okolí, které si to naprosto nezaslouží. A dokonce i okolí, které si to zaslouží. Je to tvoje nová přirozenost a tvůj nejvyšší úkol, který máš tady na zemi, je to nechat se milovat Bohem. Víš co, pak jsi? Pak jsi ten člověk, o kterém tady mluvil Robert, jsi ten první, který pomáhá tomu druhému. Už se to všechno netočí okolo tebe, chudinky, kterému všichni ubližují, ale točí se to okolo Boha, který všem zase žehná naopak. Haleluja. A ty se nevidíš jako chudinka, ty se vidíš jako milovaný člověk, který má sílu, který se nebojí, protože ta dokonalá láska vyhnala z něho strach ven. Víš, co je ďáblův největší nástroj? Strach. On sám se bojí a tak to šíří. Nevšim si z toho, že ve světě se šíří strach? No je to proto, že
Ďábel je bohem tohoto světa. On nic jiného nemá než strach, tak to šíří. A víš, kdo je Bůh? Bůh je láska. A proto v Božím království, které není z tohoto světa, se šíří spravedlnost, pokoj a radost Duchu svatém a je to všechno zastíněno Boží láskou. V Božím království není strach, je tam, haleluja, Bůh sám, který je láska a láska vyhnala ven jakýkoliv druh strachu. A když ty, ale ve svém životě prožíváš pokušení, bát se, stačí jenom přicupitat za Bohem a nechat se chvilku milovat a pak už máš pro strach uděláno. Haleluja. Strach chce omezovat lidi. Strach chce pomlouvat Boha. Strach chce v lidských životech udělat věci, které ti lidé ani nechtějí. Víš, často tady mluvíme o tom, že se nikdy nerozhodujeme na základě strachu, ale rozhodujeme se na základě toho, co nám Bůh říká, na základě lásky, nazdar Jardo. To nejlepší a nejúžasnější je vědět, že v Bohu není žádný strach a že Bůh ti nemůže dát strach, protože ho sám nemá. Haleluja. Víš, co to znamená Boží bázeň? To neznamená, že Bůh si oblíkne masku ďábla, přijde za tebou Bůh v rouše ďáblovém a teď tě bude strašit, aby tě polepšil. Tak to nikdy není. Bůh je láska, on se nepřevlíká za ďábla. On ani ďábla nepoužívá proto, aby tě něčemu naučil. Boží dobrota lidi vede k upokání, to znamená ke změně myšlení. To znamená, aby oni přeorientovali své myšlení k Božímu trůnu a tam se nechali milovat. Bůh o sobě směle skrze apoštola Jana řekl, že je láska. Bůh láska jest. A já jsem naprosto jistý tím, že Bůh, haleluja, není nenávist. Protože on je láska. A on tě miluje. A on ti ukazuje, co všechno o tobě přemýšlí. Pro Boha jsi vzácnej, pro Boha jsi milovaný a Bůh má pro tebe život, který je plný jeho dobroty a lásky a ve kterém ty nemusíš trpět strach, protože strach má trápení. Jestliže člověk má strach, tak trpí. Už jste někdo někdy měl nějaký strach? Nemusíte se hlásit. Měl jsi pokušení bát se. A víš, co to dělalo? Trápilo tě to. V nebi tam nebude žádné trápení. V nebi tam zkrátka budeme s Bohem a bude tam ohromné veselí, bude tam život, který nebude ničím rušený o to, aby jsi si užíval ten nádherný, úžasný vztah s Bohem. A tady na zemi ty se učíš nenechat se vyrušovat různými okolnostmi od svého vztahu, který máš k Bohu. A strach nemá nic jiného než trápení. Někteří lidé říkali, strach ne, ale pozitivní obava, to jo. Je to jenom převlečený strach, žádná obava. Jestli Bůh to řekl, tak tomu věř a neboj se a haleluja, zažiješ zázrak. Dneska chci mluvit trošku o zázračnu, o nadpřirozenu, který Bůh pro nás má a bez kterého se na zemi nehneš. Protože svět je zlej a on potřebuje změnit, ale není možné ho změnit přirozeně. O to už se pokoušeli generace změnit svět a udělali z toho komunismus a vyvraždili miliony lidí. Víš, jaký byl záměr fašismu? Vytvořit dokonalou rasu, změnit svět, zbavit svět toho Pavlu černýho a Pavlu slovanskýho a Pavlu židovskýho a zkrátka všeho Pavlu a musí zůstat jenom germánská čistá rasa a pak bude svět nádherný. Díky Bohu za to, že to skončilo. Díky Bohu za to, že skončil komunismus. Díky Bohu, že skončí každá lidská snaha změnit svět. Protože jestliže se člověk snaží změnit svět, přicházejí lidé o život. A jestliže ty necháš Boha, aby změnil svět, tak lidé přicházejí k životu. Haleluja!
Sláva Bohu. A lidé se snaží to dělat bez Boha a dělají různé zřízení a jsou tvrdí a měkký a snaží se všechno odkejvat anebo všechno odmítnout a myslí si, že změní svět. Ale svět, haleluja, se ve zlém topí. A víš, co je řešení, že Bůh vytrhne lidi z tohoto světa a zasadí je do svého království milovaného syna Ježíše Krista. A ti lidé už přestanou být z tohoto světa, ale mění tento svět, aby další lidé byli vytrženi z tohoto světa. Systém tohoto světa je postavený na strachu, lži a různých intrikách, ale my od Boha máme zjevení, co je tento svět, a proto my jsme šťastní, že už nejsme z tohoto světa, ale jsme občané nebe. To je duchovní záležitost. Samozřejmě ty chodíš v tomto těle, po tomto světě, po této zemi, bydlíš v domě, který je postavený lidskýma rukama, ale duchovně ty jsi vytržen do Božího království a ty podleháš úplně jiným principům, úplně jiným pořádkům, než podléhá tento svět. Ty jsi člověk, který se nezastaví u situace, která přirozeně nejde vyřešit, protože ty máš k dispozici nebe a Boha zázraků a ty jdeš dál a Bůh potvrzuje slova, která ty vyznáváš v souladu s Boží vůli znameními divy a zázraky. Haleluja. A ty se potřebuješ zabydlovat v tom, že už nejsi z tohoto světa. Ty se potřebuješ zabydlovat v tom, že nemusíš mít z ničeho strach. Ty se můžeš zabydlovat v tom, že se vůbec nebojíš. Teď jsme v pátek na ulici tam kázali a teď tam šel takový kluk a říkal, já věřím v ďábla, já věřím v satana. A já na něj křičím, to ti nezávidím, protože věříš poraženýho Boha, to není chválihodný, to není vůbec nic příjemného. A to bylo ve všem respektu k tomu člověku, ale chtěl jsem mu trošku připomenout, že to není dobrý přiznávat se k tomu, že věříš v ďábla, protože on je úplně poražený a to je pravda. Haleluja. Muslimská otázka. Jaká sestra se tam bavila s muslimem a on říkal, víš, co je potřeba, aby jsi si koupila Korán a začala to studovat, protože je potřeba přejít od té vaší šílený křesťanský víry k nám. A ona poslouchala a vyprávila nám to. A já jsem říkal, kdyby se zeptal mě, tak bych mu řekl, to je ten největší nesmysl, co bych udělal, proč bych odešel od lásky k ďáblu. Váš Allah je ďábel, protože po ovoci poznáš strom. Jestli někdo vraždí a bez jakéhokoliv mrknutí ocha seká hlavy a ničí celé národy a všude šíří strach, jaký je to Bůh? No ďábel! Protože ďábel má strach a ďábel zabíjí a ďábel krade. Bůh je láska. Já to mám vyřešený. Já nebudu číst Korán, proč bych čet satanskou Bibli? Proč bych, haleluja, nechával místo ďáblu? Mně stačí láska Bůh. A samozřejmě buď moudrej v tom, haleluja, já se tady můžu dovolit říkat na této půdě tyto věci, buď moudrej, ale ta podstata je přesně takováhle. Aby si náhodou nemyslel, oni to jenom nepochopili, oni to pochopili. A tak chtějí celý svět získat pro ďábla. Rozumíš? Strachem. Víš, co šířej? Strach. Víš, co dělají teroristi? Šířej strach. Kradou a zabíjej. Oni okrádají lidi. Oni zabíjejí lidi. Oni lžou lidem. A lidi, kteří nejsou vyzbrojeni zjevením Božího slova, tak na to skáčou. Oni si kupují lidi, oni zvou lidi do Islámského státu s tím, že jim řeknou, dáme vám prachy, dáme vám ženský, zkrátka máme pro vás všechno, máme nebe na zemi, ale to je peklo na zemi, protože to je úplně prošpikovaný strachem. A my žijeme nebe na zemi, protože my žijeme Boží přítomnosti a to je prošpikovaný Boží láskou. A ty jsi stvořen nově v Kristu Ježíši. A byl jsi změněn v člověka, který miluje a který nikdy nedělá rozhodnutí na základě strachu. Víš, člověk, jak poznává Boha,
jak roste v Bohu, tak on je smělejší a smělejší v tom, že se nikdy nenechá vést strachem. Jestliže ti něco straší, tak víš, co s tím udělej? Hoď to na Boha. Protože každá starost, o které Bible mluví, je takový malej strašáček. Ona tě zaměstnává. Ona tě ničí a ona tě tlačí do rozhodnutí, který ty ani nechceš udělat. To je každá starost. A Bible říká, že všechny svoje starosti máme uvalit na Boha. Protože on se o nás stará. A jestliže ty uvalíš na Boha všechny svoje starosti, tak ty se dostaneš na místo, kdy víš, že Bůh je s tebou a kdy ty jsi v naprostý převaze, kdy se nemusíš ničeho bát. Víš, vůbec nemluvím o tom, že vylezeš na nějaký kopec a teď já se nebojím, skočíš dolů a zabiješ se. Samozřejmě, jestli jsi znovu zrozený, tak se objevíš v Boží přítomnosti, je to pohoda, ale to je pokoušení Boha, to nemá nic společného s tím, že se nebojíš. To má hodně společného s tím, že si to vůbec nepochopil. Bůh je láska a on tě zbavuje strachu, který by tě chtěl vybočit z Božího plánu, který Bůh pro tebe připravil a ve kterém je všechno zaopatřeno. My jsme Boží dílo, jsou se stvořeni v Kristu Ježíši k dobrým skutkům, které Bůh pro nás připravil, abychom v nich chodili, ale ty dobré skutky tady nejsou od toho, aby my jsme se skrze ně zalíbili Bohu, ale ty skutky jsou tady od toho, aby jsme dokázali, že Bůh je nádherný a on dostal slávu. Víš, Boží skutky nemají oslavit tebe, ale mají oslavit Boha. Oni nejsou tady připraveni, aby oslavili tebe, aby Robert byl slavný muž. Ne, Robert žije proto, aby skrze jeho život byl oslaven Bůh. A stejně tak ty a já. My nepotřebujeme být slavní lidé. My potřebujeme, aby Bůh byl slavný Bůh, protože tak je to správně. Bohu patří všechna sláva. Lidi nedokážou žít se slávou. Lidi nedokážou zpracovat slávu. Lidi, jestliže dostanou slávu a nechají si ji, víš, co to v jejich životě vypůsobí? Píchu. A víš, co předchází? Pícha, pád. Haleluja. Na každý pád pícha předchází pád a sláva není pro lidi, sláva je pro Boha. A mě to baví, že všechnu slávu dávám Bohu. Mě to baví, že všechnu zásluhu dávám Bohu. Já nemůžu říct, že se mi něco povedlo, protože já zkrátka počítám s tím, že když ke mně mluví Bůh, tak on to i zaopatřil a povede se to jemu a já jsem jenom poslušnej a užiju si, haleluja, ovoce toho, co se povedlo. Haleluja. Všechna sláva patří Bohu. A lidé potřebují jedinou věc, uvidět to. Uvidět to, že všechna sláva patří Bohu. Každý dar, který Bůh vložil do lidí, tak je to Boží dar, je to Boží nápad. A když lidé přijmou lež o tom, že to byl jejich nápad, že to je jejich kvalita, tak oni skrze ten úžasný dar, který do nich Bůh vložil, přijdou o rodinu a nakonec o život. Ale každý ten člověk byl obdarován proto, aby on byl požehnáním pro lidi okolo sebe. Haleluja. Aby byl světlem svému okolí. A to vyžaduje jednu věc. Aby ten dar byl požehnáním a aby on dával Bohu slávu. To je to, že člověk, haleluja, si nemyslí moc o sobě, ale hodně si myslí o svém Bohu. A tak žije. Jestli člověk přepne ve svém myšlení ten přepínač a začne si hodně myslet o sobě, tak on začne být škůdce lidstvu. A jestli si člověk myslí hodně o svém Bohu a málo si myslí o sobě, on je požehnáním pro lidstvo. A to člověk řídí sám.
Do toho Bůh nemůže zasáhnout. Víš, ďábel lidi pokouší, aby si hodně mysleli o sobě, protože, haleluja, on to taky tak prožil a on chce strhnout sebou hodně lidí, ale, haleluja, lidi se sami rozhodují, jestli si budou hodně myslet o sobě, anebo si budou hodně myslet o Bohu. A já jsem se ve svém životě rozhodl, že si hodně budu myslet o Bohu a málo o sobě, protože kdybych neměl Boha, tak bych už ani nebyl mezi živými. Já bych ani nedokázal vydržet dlouho na této zemi bez Boha. Já bych někde skolaboval a zemřel bych předčasně, kdybych žil bez Boha. Já za všechno vděčím svému Bohu. Někdo mi řekne, ty máš hezkou rodinu. Já říkám, díky Bohu, kdyby to bylo na mě, tak jsem 8krát rozvedený a po světě běhají děti, které nemají tátu. To bych byl já bez Boha. Já si vůbec nic nemyslím o sobě. A oni říkají, ty jsi zmoudřel, ty už jsi trošku zestárnul, tak už jsi takový jiný, než jsi byl zamlada. A já říkám, víš co, já jsem to viděl tak, že lepší je žít naplno, to jsem ještě neznal Boha, a zemřít předčasně, než tady živořit dlouhý čas. To byl můj životní styl. A Bůh mě změnil. A oni říkali, nezměnil, ty jsi přišel k rozumu. A já jsem říkal, ne, Bůh mě změnil. Já to musím vědět nejlíp, když se znám nejlíp, haleluja, z lidí. Já znám svůj život. A vím, kdo jsem. Jsem Boží dítě. A to odstartovalo, haleluja, normální život, který je dokonce i požehnáním pro moje okolí. Předtím jsem byl človíček, který škodil víc, než byl prospěšný, protože jsem žil bez Boha. Protože jsem neznal Boha. A Bůh mě našel. Někteří lidi říkají, ale jsem byl vždycky takový hloubavý a chytrej hlavně. A protože jsem byl hloubavý a chytrej, tak já jsem normálně našel Boha. On byl schovaný v rohu, takový nepatrný, zaprášený tam byl a já ho našel. Protože já jsem vždycky byl lepší než ty ostatní. Protože já jsem hledal Boha, ale oni ne. Oni si žili ten povrchní život a to jsou hrozný hovada ty lidi, ale já jsem hledal Boha. Protože já jsem ušlechtilá bytost. Tak to já o sobě říct nemůžu, ani nikdy neřeknu, protože já to vidím tak, že Bůh hledal mě, až mě našel. Haleluja. Já byl ten v rohu zaprášený. Já byl ten nepoužitelný k životu. Já byl ten s tou perspektivou tak akorát protialkoholní léčebny. A jestli k tomu někdo má nějaký připomínky, tak já mu řeknu bez připomínek, protože to tak bylo. Asi to nevím, ne? Vím, protože jsem to žil já. A díky Bohu za to, že už 25 let nemusím žít tu pakárnu ve světě. Ale ten rozdíl je Bůh. A on mě našel. A on hledá lidi. Všechny. Současně. Bůh hledá, jestli teď žije 6,5 miliardy lidí na zeměkouli, tak Bůh hledá ty lidi. Každýho. Osobně. On každému osobně nabízí svůj život. To je náš táta. On je větší než lidi. Lidi dokážou hledat třeba jednoho člověka. Když se nám ztratí dítě, tak my hledáme to dítě. Když se nám ztratí dvě, tak nevíme, koho hledat. Když se nám ztratí tři, tak už vůbec nevíme, koho hledat dřív. A když se nám ztratí čtyři, tak jsme úplně zmatený a už to vůbec nestíháme. A to máme jenom čtyři děti. Kdyby jsme jich 12, tak to by bylo ještě větší zmatek a chaos. Hledat současně 12 dětí. To nevíš, jaký ty požární a bezpečnostní síly poslat tam a tam. Nevíme, kde máme 12 dětí, ztratili se nám a vůbec nevíme, kde jsou. Pane policisto, pan policista, tak kde začneme? Já nevím. Jestli od nejstaršího nebo prostředního, nejmladšího, já nevím. To je lidská síla. To je marnost. Tam se stane trošku něco většího, nebezpečnějšího, člověk už je v koncích. Ale Bůh hledá 6,5 miliardy lidí a je schopný je hledat, oslovovat, jednat s nima, posílat k ním lidi, aby je oslovili, dávat jim sny, vidění a zjevení a pršet na ně svojí láskou. To dokáže Bůh. On je daleko větší než všichni lidi dohromady. Když bys dal sílu 6,5 miliardy lidí dohromady, tak by to bylo hodně koňských sil nebo lidských sil. Haleluja, ale Bůh je přeci jenom daleko větší, úplně nekonečně větší. On oslovuje současně 6,5 miliardy lidí a nabízí jim život. On jim říká, mám život i smrt, nabízím ti život, vyber si život. A to dělá s každým člověkem. A lidé, haleluja, se snaží říkat, hlavně v českém národě,
Bůh není. Rád říkám lidem na ulici, ty říkáš, že Bůh není. To je zajímavá myšlenka. Já zase říkám, že Bůh je. A pro mě je ještě zajímavější myšlenka. A oni, no jo, tak přece 21. století technika, ne, a Bůh. Já mu říkám, to je zajímavý, že většina planety věří v nadpřirozeno. Věří v duchovní svět. Už je otázka, jestli věří v ďábla nebo v Boha, to je rozdíl, ale oni věří v nadpřirozeno. A my tady, Češi, ta populace České republiky je poloviční než populace Bombeje. To je jedno město. A ty Češi chodí a říkají, Bůh není, ne. A tváří se, jako by sežrali všechnu moudrost světa. A ty je máš rád, já taky. Ale nebudu jim k tomu přikyvovat, protože to je naprostá pýcha, která vychází z jejich úst. A já je nebudu pokořovat tím, že jim začnu nadávat a začnu je ponižovat. Ne, já jenom řeknu, i když si myslíš, že Bůh není, tak Bůh je, on tě stvořil a on tě miluje. A to, že ty žiješ relativně dobře, to není kvůli tvému umu, to není kvůli tomu, že tvůj tatínek tě dostal na vysokou školu, aby se z tebe stal pan doktor, to je kvůli boží milosti, kamaráde. A nebo vykám, a nebo tykám. Dneska tady mám tykadlo, mi tady říkala Eliška, a to tykadlo mě oprávňuje, abych každému tykal. Ne, já vykám, tykám, je to jedno. Já mám respekt vůči lidem. Haleluja. A lidi potřebují jedinou věc. A to je uvolnit se a nechat věci tak, jak jsou. Víš, jak věci jsou? Oni jsou tak, že Bůh je a je láska. A lidi se tomu bránějí. Bůh není. Bůh je zlej. Bůh mi nepomůže. Kdyby mi pomohl, tak bych mu sloužil, ale mě nepomůže. A jak říkají, že mu nepomůže? Že jim nepomůže, tak on nemůže jim pomoct. Protože oni si komplikují život svýma slovama. A když necháš věci bejt tak, jak jsou, tak to absolutně není apatický přístup k životu, ale to je vpuštění Boha do tvého života a začátek zázračného způsobu tvého života, které má v sobě ohromný potenciál měnit věci nadpřirozeně. Takže mluvili jsme před chvilkou o tom, že svět se snaží změnit, ale že mu to nějak nevychází, že jsou tam vždycky mrtví. To je způsob světa. A on vždycky zabije to, co se mu nehodí. Ale Bůh miluje každého člověka a člověk, který se vůbec nehodí nikomu a možná k ničemu, tak to je boží miláček. To je nádhera, to je náš táta. Jestli ti někdy napadne, že se nehodíš k ničemu a že jsi tam v tom rohu zaprášený, tak to vůbec není žádný problém, protože Bůh tě absolutně miluje a chce, aby jsi žil na jeho klíně, aby jsi žil s ním. Víš, svět se topí v tom, že lidi tleskají těm, co něco umějí a ty lidé kolikrát jenom zneužívají to obdarování, který Bůh jim dal a myslí si, že je to uspokojí, ale ono to zabije nakonec. A vůbec je nezajímají takový ty lidi, kteří nic neumějí, kteří jsou takový průměrný, ale Bůh je jiný. Haleluja, on je nadšený úplně z každého. Z každého. Bůh není vyvolovač osob, pomiluje každého. A on žije v tobě a ty žiješ stejný život, ty miluješ každého člověka. Ty se nebudeš klanět nějakému umělci, který něco umí a ty mu řekneš, to je paráda, že to umíš. Ty jsi jenom rozvinul to, co Bůh do tebe vložil. Co jaký Bůh? To jsem já. Víš, kolik jsem trénoval hodin na ty dudy? Abych teď pískal jak dudák z Domažlic? Nebo ze Skotska, nebo kde se dudákuje. Poslouchej, odhal lidem, jak to ve skutečnosti je. Bůh do tebe vložil dár, ale já jsem to rozvinul.
No jo, jenomže chtěl bych ti připomenout jednu skutečnost, že Bůh dává chtění i skutečné činění, takže Bůh ti dal to chtění, abys to rozvinul, tak co, ještě mi budeš něco říkat? Jdi pryč, protože na tom je vybudován můj život, abych byl pyšnej na to, co jsem dokázal a ty jsi mi to tady rozebral, já to nechci slyšet. Tak čau, měj se, Bůh tě miluje. Ty jsi zasel semínko pochybnosti o kvalitě člověka a zasel jsi semínko zjevení o kvalitě Boha, který, haleluja, je absolutně nejlepší. Ježíš, když mu říkali mistře dobrý, on říkal, co to melete, jenom Bůh je dobrý, takže buď já jsem Bůh a můžeš mi to říkat, anebo jsem jenom člověk a říkej to Bohu. Haleluja, síla. Člověk potřebuje být zbavený toho, že jeho život je postavený na tom, co dokázal. Víš, můj život je postavený na tom, co Ježíš dokázal, ne co já jsem dokázal. Já se ti nebudu chlubit tím, že jsem si dokázal vyměnit ponožky, protože jsem si je dokázal vyměnit z toho důvodu, že moje žena mi vyprala ty moje haleluja, které byly předtím špinavé a teď jsou čistý a dokonce i Bůh jí k tomu dal schopnost. Není to zásluha mé ženy, je to zásluha Boha, protože on jí dal chtění i skutečné činění a ona ty ponožky nedala do trouby vypéct. Haleluja, ona je dala do pračky vyprat a to je boží milost, ne? Haleluja. Možná si říkáš, tak on to už přehání. Co tady jako říká? Víš, lidská pýcha, to je největší nepřítel lidského šťastného života. Lidská pýcha, ona pořád to dělá po svým. Ty tady máš nabídku, Bůh ti říká, se o tebe postarám. Já to vyřeším. Bože, tohle nevyřešíš, protože ty to neznáš. Víš, jak je to složitý? Bůh říká, jo? Je to pro tebe složitý, taky vidím, jak jsi strápený. A nemohu bys to třeba uhrnout na mě, že bychom to zjednodušili, protože já to jakoby zvládám daleko líp než ty, protože já jsem stvořitel a já jsem stvořil tebe, stvořil jsem tamtoho člověka, vidím, že tady ďábel se snaží něco zdeformovat, ale víš co, já vím úplně nejvíc ze všech bytostí, jak je ďábel poražený. Bůh ví daleko víc, že ďábel je poražený než ty. Ty někdy si říkáš, že je poražený, ale ten mi dává kapky. A Bůh ale normálně ví, že je poražený a neříká, nikdy to mi dává kapky. On se mu vysmívá. On se mu vysmívá, ďáblu. Že Bůh má úplně největší zjevení o ďáblově porážce. A jestliže ty jsi s Bohem, tak získáváš větší zjevení o ďáblově porážce a to z tebe činí člověka, který se vůbec nezabýváš ďáblem, ale zabýváš se Bohem. A to je důležité, takže lidi se snaží žít ze svých úspěchů, ze svých zásluh a úplně jedno místo z Bible jim to úplně rozboří a oni normálně skončí. Bůh dává chtění i skutečné činění podle dobře libé vůle své. Takže ty hodiny toho drillu na ten klavír, to jako chcete říct, že to není moje zásluha, jo? Není. Bůh ti dal k tomu chtění. To jako chci říct, že to, že jsem ztratil manželku, protože jsem hrál 20 hodin na klavír a neměl jsem na ní čas a teď jsem nejlepší pianista na země kouli, to bych chci říct, že to je k ničemu. Jo, je to úplně k ničemu, protože ty jsi měl poznat Boha, měl jsi se starat o svoji ženu, měli jste spolu mít hluboký vztah a hrát si pro zábavu na klavír, protože ta tvoje ambice stejně nikdy nikomu nepomůže. Jenom chceš, aby se ti klanili. A to taky ďábel chtěl. A víš, co se mu stalo? Byl vykopnutý z nebe. Jestli to chceš dělat, aby si požehnal lidi a nebudeš nikdy tam, haleluja, chtít, aby tam dominovalo tvoje jméno, tak pohodě, hlavně, ale se uvolni a nech si to vysvětlit Bohem. Někdy lidi brečejí, všechno jsem udělal pro rodinu. Co jsi udělal pro rodinu? Že jsi nebyl doma nikdy? A že jsi jim teda koupil každému nový telefon? Myslíš, že to oni chtěli? Oni chtěli tebe. Samozřejmě musíš chodit do práce a starat se o rodinu, ale Bůh je tak moudrej, že on ti dává dokonce i schopnost rozeznat, do čeho máš investovat čas a do čeho nemáš investovat vztah. Čas. Teď jsem nedávno mluvil s člověkem a on mi říká, pomoc, rozpadá se mi rodina. Já mu říkám,
je v pohodě. Modli se. A staň se následovníkem Ducha Svatého a nerozpadne se ti nic. Že Duch Svatý ví daleko líp, jak se starat o manželku a kde bejt a kde nebejt. Třeba tě vyvede z garáže, kde si hraješ nějaký hry a jsi tam 8 hodin. A manželka tam doma je s dítětem a je úplně vynervovaná, tak od tebe uteče, to je jasný. To si jako, to je logický. Ale když se vydáš Duchu Svatému, no tak on ti začne inspirovat a všechno ti bude fungovat, naprosto všechno. Haleluja. Jestli člověk má podnikání a má tolik práce, že už se ani nepomodlí. A ti říkám, že to je pakárna, protože možná vydělá nějakou tu pětku navíc, ale ztratí to nejvzácnější. To znamená vztah s Bohem a ty nejbližší okolo něj. Kdo by to vydržel s někým, kdo nemyslí na nic jiného než na práci? Já ne teda. Život je i o něčem jiném než o práci a vydělávání prachu. Život je o tom, že ty jsi s Bohem a následuješ jeho plán. A to tě osvobozuje, protože ty potom se nechlubíš sám sebou. Já jsem to udělal, já jsem to vybudoval, to je moje impérium. Ne. To je zkrátka ovoce následování toho, co pro mě vymyslel někdo jiný. Že lidi tak neradi říkají, hele, já jsem to udělal proto, protože ten mi pomohl a on mě do toho uvedl. Já vlastně vděčím všemu tomu, co umím, jemu. Každý ti bude říkat, lidi ze světa, samozřejmě my. Naučil se něco v nějaké firmě, ukradl všechny ty technologie a založil si svoji firmu. To se děje ve světě úplně normálně. Nebo pracuješ někde, ukradneš databázi zákazníků a uděláš si svoji firmu a pak se chvástáš, jak jsi dobrý. Víš, co mi je úplně v pohodě za lehko říct, že všechno, co jsem, co umím, co mám, mám od Boha. A se vůbec nemusím chlubit sebou. Někdo ti řekne, ty jsi takovej dobrý. Bůh je dobrý. Kdybys mě znal bez Boha, říkal bys něco jiného. A to je síla. To je svoboda. Ty jsi svobodný od věcí, které tě chtějí zničit. A ty si užíváš svůj život a svůj čas rozděluješ správně a v tom správném rozdělování času ty rosteš. Haleluja. Ty v tom rosteš. A svět je, víš, poslouchej, Boží království je plný lásky. Už jsme si o tom říkali. Lásky. Protože Bůh je láska a Boží království je plný Boha. A víš, čeho je plný život bez Boha? Povinností. Které lidi tlačí z nejdůležitějších věcí. Jsou důležité věci a jsou nejdůležitější věci. A povinnosti, které si člověk přivlastní, oni ho vytlačí z těch nejlepších věcí. Na základě povinností oni vůbec nepromluví s Bohem, jak je rok dlouhý. Přitom je to jejich stvořitel, jejich táta. Víš, ty nemusíš dělat všechno, o co tě kdokoliv požádá. Zkrátka dělej to, o co tě požádal Bůh. A budeš žít v odpočinutí od svých vlastních skutků. Víš, proč lidi jsou úplně totálně utahaný, unavený, vyřízený, hotový? No, protože pořád jenom podléhají tomu, že všude jsou potřeby, všude jsou povinnosti, všude je něco potřeba, všude se dají vydělat prachy. A nebo nedaj. Víš, ty se můžeš uvolnit a dělat to, co ti říká Bůh. V některých národech je legitimní mnohoženství. Takže chlap má několik žen, má velkou rodinu, má pravděpodobně víc dětí, než je tady v Evropě schopen mít muž s jednou ženou. A víš, čemu já věřím? Že jestliže ty máš jednu ženu a věnuješ se jí tak, jak ti Bůh ukazuje, tak to nemusíš nahrazovat množstvím, ale máš to zkrátka v té nejvyšší kvalitě. Máš zkrátka šťastnou, rozkvetlou ženu, o které tady mluvil Robert. Haleluja. Protože ty nepotřebuješ
kopírovat nějakého člověka, ty potřebuješ jedinou věc a to je následování Boha a Bůh má pro každého originální plán, takže jestliže ty následuješ dokonce i plán Boha, který Bůh vložil do člověka, který sedí vedle tebe, no tak už to bude pro tebe oprus. Bude to pro tebe dřina, protože Bůh má pro tebe speciální plán. Přímo pro tebe a ty, haleluja, potřebuješ rozumět tomu, že ty sám si ho potřebuješ najít, otevřít se pro něj a ten plán žít. Haleluja. Lidi jsou takový spodlnělí a oni by chtěli následovat lidi. Tam to něco dělá, tak já to taky budu dělat. Eliška hraje americký fotbal, nebo co to hrajete, rugby, nebo fotbal americký hraje. A no jasný, když ji uvidíš plný nálože, tak na tebe může dělat i ramena, má takový ty ramena americký. Haleluja. No, aby se to nepletlo. No, tak Tereska taky. To víš, že jo? A hrajou každý v jiném týmu, ne? Proti sobě, ne? Jste spolu dobrý. Ne, normálně, v reálu. Oni mají tu výbavu, oni mají takový ty košíky a že jo, máte to, ne? A mají ty ramínka, to je takový, že jo, to se na ples nenosí, ne, ty ramínka. Ale zkrátka, jsou to americký fotbalistky. Haleluja. A je to baví, baví vás to ještě pořád? Baví je to. A s Bohem se určitě líp vítězí v tom americkém fotbalu, než bez Boha, že jo? Haleluja, my jsme taky, že jo, jemný na ty soupeře, ale když to vyžaduje situace, aby ten míč dali do té brány, tak jdou tvrdě, že jo? Jo, haleluja. A teď sleduj, oni si to užívají a je to sport, který si vybrali sami, nebo vám to mamka nějak nadiktovala? Mamka takový... Nic jiného než americký fotbal, děvčata, hrát nebudete. Buď to box, americký fotbal a jinak nic. Kdyby vás třeba napadl ping-pong, absolutně neexistuje. Takže vy budete americký fotbalistky, holky, ty bá, ta máma, ta je drsná, tak to půjdeme dělat, no. No a teď tam znuděně chodí po trávu, teď tam po trávníku, teď tam s nima přehazují ty soupeři, oni tam pak ležejí a pak my chceme dělat bránu a... Ne, oni zkrátka to mají rádi, ten fotbal, je to tak? A nebudou to zřejmě asi hrát do smrti, ale teď je to něco, co je přitahlo. A je to hezký, že je to taková pestrost, haleluja. Že všichni nehrajou kuličky, že jo, haleluja. Haleluja, sláva Bohu. Církev je tak pestrá, ne? A má tady různý věci. A teď člověk, který je línej si zjistit, co Bůh pro něj má, tak řekne, aha, asi je boží vůle hrát americký fotbal, protože to tam hrajou ty holky radovy a tak já to taky jdu hrát. Víš, budeš zklamaný. Protože lenost je vždycky spojena se zklamáním. Ale ty si dej tu práci a zjisti si, co Bůh má pro tebe. A budeš tím nejšťastnějším člověkem na zemi. Ale to za tebe nikdo neudělá. To za tebe neudělá pastor, manželka, manžel. To je na tobě. Ty si potřebuješ zjistit, co Bůh má pro tebe. Protože marná je pomoc lidská. Lidi si tě prohlídnou, změřej si tě, zvážej si tě a řeknou, ty se hodíš, proto dělat řezníka. Ale třeba jsi jemnej a třeba budeš malíř nebo budeš třeba ten nějaký pozorovatel. Co? Jaký? Kosmetik? Nebo kosmonaut? Nebo něco od kosmu? Haleluja! Haleluja! Lidi, oni mají spousty pro tebe odpovědí. Oni mají spousty návrhů. A oni to myslejí dobře, vy koukej se na lidi dobře, oni to myslejí dobře s tebou, ale je tady někdo, kdo to s tebou myslí nejlíp a kdo to dokonce má i prokouklý a to je Bůh. Neptej se lidí, co je pro tebe nejlepší, ptej se Boha, co on pro tebe má. Neskoušej chodit s kratkama, tak hele, řekni mi, co si myslíš, že je pro mě nejlepší.
člověče. On ti něco řekne, ty tomu uvěříš a ztratíš 3 roky života. To je zbytečný, ne? Protože už jsi mohl být někde jinde. S Bohem. Já se ptám na všechno Boha. Protože pro mě to je ten nejefektivnější čas. Strávit čas s Bohem, zeptat se na všechno Boha a když mi Bůh odpoví, tak já začnu jednat. Ale haleluja, co se týče Boží vůle, já nevolám všem pastorům různým. Nevíš, co je Boží vůle pro mě? Mám takový blbej pocit. Co je Boží vůle? Poslouchej, on ti něco řekne. Třeba dělej v charitě, nebo rozdej všechno, co máš a dej toho mně, protože mně se to líbí, co máš. Neptej se lidí. Ptej se Boha. A Bůh si někdy použije lidi, aby ti něco potvrdili. A ty víš, že to je Bůh. Teď jsem byl ve středu na modlitevní v Praze a než jsme se modlili, tak jsem tam něco vyučoval a teď jedna žena, jedna sestra, jo, jo, jo. A já, co je? A ona, to mi odpovědělo. Já to potřebovala slyšet, co tady říkáš. Já to nechápu, ale ty si řekni něco, co já jsem totálně potřebovala slyšet. A ono to vyšlo skrze ústa člověka. To jsem byl já ten člověk. Ale víš, co ti řeknu, já na tom nemám vůbec žádnou zásluhu, protože já, kdybych měl mluvit něco, co jsem sám si vymyslel, tak by to asi vůbec nikomu nepomohlo. To byl Bůh, který mi řekl, řekni tohle a řekni mi, co mám říct. A tu ženu to požehnalo, jí to ochránilo od komplikací v jejím životě, jí to možná nastartovalo úplně nový životní styl. A ona to nevydržela, on říká, jo, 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 to je ono, to je pro mě. A to nepromluvil člověk, já, to promluvil Bůh skrze moje ústa, víš proč? Protože já jsem řekl Bohu, Bože, tady máš moji pusinku ctěnou a ty skrze ní mluv, protože když bych s ní mluvil, skrze ní mluvil jenom já, no tak to vůbec nikomu nepomůže. Ale jestliže budeš mluvit skrze moji pusu ty, tak to lidem pomůže. Protože oni uslyší to, za co se modlili a jim to doklapne. Víš? Je to tak, že ty se modlíš, Bůh ti něco dá do srdce a třeba ještě úplně neumíš popsat tu věc, kterou ti Bůh dal do srdce a pak najednou slyšíš někde od někoho nějaký výrok a ono se to secvakne jak 2 magnety, které jsou k sobě přiloženi těma protipólama. Víš? Zkrátka to víš a říkáš jo. Teď jsme si pořizovali auto po letech a já, když jsem to auto viděl, jsem říkal jo, to je ono. Tak jsme si ho přivezli a je to dobrý. Je to v pohodě. Ale kdybych se za to 2 roky nemodlil, tak bych si koupil třeba jiný. A třeba by mě tak nebavilo. Ale víš co, Bůh má pro tebe věci, které nejenom, že jsou praktický, oni tě i bavěj. Jestli jsi ještě svobodnej nebo svobodná, tak ty můžeš mít normálně manželku nebo manžela, který tě bavěj. Nemusí to být jenom praktická pračka, myčka, uklízečka a tím to hasne. Nemusí to být jenom nositel vejplaty, ten manžel. Takový praktický, vždycky přinese vejplatu, zaopatří rodinu. Může to být někdo, kdo tě baví. Ne jako, že by dělal zábavu, že by byl třeba Charlie Chaplin, nebo Lauer, nebo Hardy, nebo Holzman, ale zkrátka člověk, s kterým tě baví žít. Haleluja. Víš, co mě baví? Mě baví žít s Bohem, mě baví žít s mojí ženou, mě baví žít se svýma dětma, mě baví žít s církví, mě zkrátka všechno baví, protože já jsem všechno podřídil Bohu. Haleluja. A život není o zábavě, ale o Boží vůli. A Boží vůle, jestliže člověk ji přijme, tak ho to baví žít. Haleluja. Kubo, baví tě žít? To jsem rád. Baví tě dobrodružství s Bohem? Jsem rád. Protože to je život. To je život. A baví tě chlubit se sám sebou, že ty jsi dobrý? Máš jedničku. Haleluja.
Bůh je naprosto skvělý. A ty nikdy nezanedbej to, že si zjistíš, co Bůh má pro tebe. A už budeme končit, díky Bohu, ne? Ale řeknu ti ještě poslední věc. Tělo, ono úplně skoro dokonale ví všechno, co se týká lidí okolo tebe. Oni ví, jak poradit. Kam jedeš? Přijel nám syn, se cílele maminky. Lidi moc dobře ví, co poradit jiným. Ale víš, co je skvělý? Nevědět pořád lépe a lépe, co mají dělat druzí, aby se změnili. Ale zkrátka podat se Bohu. Dát si tu práci a zjistit si, co Bůh má pro tebe, aby nastala změna. Každý průlom, který se ve tvém životě stál, byl spojen se změnou myšlení. A každý průlom, který ty potřebuješ pro svůj život, on není vůbec spojen s tím, že se změní okolnosti. Že třeba vybuchne sopka a oni ti odškrtnou ty dluhy. Haleluja. Ne, je to spojeno vždycky se změnou myšlení. A jestliže Boží dobrota nás vede ku pokání, tak my víme, že to pokání není nějaký pokání, kde ty bulíš, jsi nešťastný, řežeš se nožem, aby si Bohu dokázal, jak jsi k ničemu. Pokání je prostě, že ty si změníš myšlení tím, co ti říká Bůh. A když se ti Bůh řekne kolikrát, zapomeň na minulost. Já mám pro tebe víc. Jsi spravedlivý, jsi milovaný a já ti dám milost k tomu, aby si tuto věc vyřešil, ale je tam v tom jedna ohromně úžasná věc. Já ti to nenechám řešit samotného, já ti v tom pomůžu. Já budu s tebou v tom řešení. A pokání kolikrát znamená to, že člověk si nakonec uvědomí, že to nemusí dělat sám, ale že Bůh je připravený to dělat s ním. A to je právě to vítězství. Že to nedělá člověk sám, ale že Bůh to dělá s ním a člověk počítá s Bohem. Bible říká, že nemáme táhnout jho s nevěřícími. Takže já už se nebudu bavit s nevěřícími. Ne, ne, ne. Bav se hodně s nevěřícími. Dělej si z nich přátele. Buď hodnej na ně. Neodsuzuj je. Ježíš žil mezi tehdejší spodinou. Oni ho milovali. Protože on si nehrál na svatouška. On byl svatý, nehrál si na nic. A on zkrátka okolo sebe šířil vůni toho, že on přišel zachránit svět a ne zatratit svět. Oni mu říkali, ta vrchnost tehdejší. Ty Ježíši, ty jsi teda nějaký divný prorok, protože ty nevíš, že tohle je prostitutka, ty nevíš, že tohle je šejdíř, tohle je celník, který okrádá lidi a ty jsi mezi nima v pohodě, ještě se tam směješ. Ježíš říkal, no tak já se směju, protože jsem úplně nejveselější bytost, která kdy po této zemi chodila. A za druhý, nepotřebují lékaře zdraví, ale nemocný vyzdraví. Hroby zbílený. Váš táto je ďábel. Co s tím naděláme? Nedivím se, že takhle mluvíte a takhle odsuzujete, protože váš tata je ďábel. To říkal zákonník, má farizeum. A on je miloval. On je neměl, on je neodsuzoval, ale on je jenom nastavil zrcadlo. Oni si myslí, že jsou opravdu takový výkvět společnosti a oni úplně nejvíc rozebírali lidi, takže lidi se chtěli zabít. A pak tam byli ty obyčejní lidi a oni třeba dělali chyby, ale oni viděli, že potřebují Ježíše a Ježíš za nima chodil. Oni ho měli rádi a oni byli vysvobozovaní. Oni získávali povědomí o tom, kdo to je Bůh. Daleko víc než v synagóze. A oni odhalili, že to je něco jiného. Oni říkali, ty mluvíš a to je pecka. A oni mluvěj a to je kopr. To nás odsuzuje. To z nás dělá nicky. A ty mluvíš a my rosteme. A Bible říká, že nemáte táhnout jeho s nevěřícími. A taky říká, že jeho, které Ježíš přinesl, netlačí. A co to je jeho? Jeho je pomůcka, s kterým se dvě zvířata spojila, aby oni si pomáhali v tom břemeni, které oni tahli. Zkrátka, dvě dřeva
která se vložila na krky těch dvou dobytčat a ty dobytčata byly spojeni a oni potom měli dvojnásobnou sílu. Už to nebyla jedna volská síla, ale byl to povoz, který byl tažen dvou volskou silou. A my milujeme lidi ve světě. Naprosto je milujeme. Oni vás mají rádi. Víš co, to, že ty jsi křesťan, to neznamená, že ty jsi fanatik a nemáš ani jednoho kamaráda. Ne, ty jsi ten nejkvalitnější člověk, který ho oni znají. Ty jsi čestnej, radostnej, uvolněný, dávající svobodu, přehlížející chyby. Haleluja. Nejsi rozplizej tak, že řekneš, homosexualita, pohoda, ne. Ty zkrátka máš rozeznání dobrýho a zlýho, ale ty nikoho nelikviduješ jeho chybama. Ty lidi vytahuješ z míst, kde oni si myslí, že jsou beznadějně ztraceni. Takže to je, co se týče nevěřících, tvůj přístup. Ty nepohrdáš žádným hříšníkem, to je jenom špinavý hříšník. Ne, to je vzácný člověk, za kterého Ježíš zemřel. A ty to tak potřebuješ vidět. Ale jiná věc je spojit se s tím člověkem jhem, to znamená smlouvou. Jestliže ty jsi křesťan a teď si vyhlídeš na diskotéce, protože jsi ještě malinko tělesnej, nějakou opravdu pěknou holku, šťabajznu, a teď řekneš, já si tě vemu, a ona absolutně nechce mít nic společného s Bohem, a ti říkám, že ti to pořádně nafackuje. Šťabajzna. A naopak taky, jestli jsi šťabajzna a chodíš do církve a teď si vyhlídneš nějakého maníka a machrovanýho ze světa, který má auto s dvouma vejfukama a tak dále, haleluja. A vždycky před tebou machruje, jak mu to vrčí to auto. Jo, a teď je vždycky pěkně učíslej na patku. Tak zkrátka, je to nemoudré, aby si se s tímto člověkem spojoval, protože žena i muž, kteří se bojí Hospodina, jsou nad perly vzácnější. Je to něco, co opravdu je skvělé. A něco jiného je s někým se spojit, aby si s ním něco dělal společné. A něco jiného je jenom žít mezi lidmi a dělat jim dobře. A teď ti to vysvětlím a pak už končíme opravdu. To jeho spojuje dvě dobytčata. A nebo to spojuje člověka a Boha. A teď to spojení člověka a Boha je úžasné, protože Bůh ti v tom pomáhá. On je tam ten silnější. Ten větší je v nás. Když je Bůh s námi, když jsme přivázaní láskou k Bohu, protože láska je dokonalé pouto, je to dokonalé jeho, tak nikdo nemůže být proti nám. To je něco fantastického. Ale nastává problém, jestliže ty se nějakým způsobem spojíš se světem. Víš proč? Protože svět to míří přímo od Boha. A ty to míříš přímo za Bohem. A teď vlastně vy se budete přetahovat o to, jestli jít za Bohem, anebo jestli jít za světem. A to absolutně unavuje život. Takže jestliže za mnou někdo přijde a řekne mi, hele, ty máš tu církev, ne? Máš tam 30 lidí a já zase mám produkt. Produkt. Když to spojíme, jo, tak ty tam mě necháš promluvit o svém produktu. Získáme zákazníky a já ti z toho dám podíl. Co ty na to? Budeš mít prachy. Budeš si moct koupit zlatý řetěz, který bude tlustý 1 cm a budeš frajer. Je to pro tebe lákavý? Poslouchej, víš, co mu řeknu? Opakuj po mně. Pane Ježíši, věřím, že jsi Boží syn, že jsi zemřel za moje hříchy
a přijímám tě jako svého pána a spasitele. Prosím tě, odpust mi moje hříchy a staň se mým pánem. Amen. Tomu řeknu na to. Nic jiného. Protože mě naprosto nezajímá tahat nějaké věci, které do církve nepatřej, do církve, a už vůbec na tom nebudu nějakým způsobem parazitovat. Protože církev, to je Boží dům. To je místo modlitby, místo Božího slova, místo pomazání Ducha Svatého. A tyto dvě věci jsou věci odlišné. A kšefty do církve nepatří. Do církve patří Duch Svatý a Boží slovo. A to je skvělý. Haleluja. Sláva Bohu. Takže amen.